že si budeme navzájem uvádět naše hosty a budeme se navzájem uvádět, takže první panel bude moderovat Petra Šlapáková, nese název Energetika po době uhelné. Tak Péťo, možná pojď jako první na pódium. A já sem postupně budu zvát tvé hosty, se kterými budeš o tomhle tématu diskutovat. Takže znovu sem pozveme pana ministra Karla Havlíčka, prvního místopředsedu vlády, ministra průmyslu a obchodu. Pojďte za námi, prosím, a posaďte se pod svoji fotografii. Jako další tady s námi bude diskutovat pan Igor Červený, ministr životního prostředí. Pojďte prosím za námi. Zase se posaďte pod svoji fotku a jdeme dál. Dalším diskutujícím bude pan Marian Rusko, předseda představenstva z EG Holding a jednatel z E.ONu Česká republika. Vás tady vítám. A diskutující doplní pan Pavel Scholz, člen představenstva z ČEPSu. A pokud správně počítám, tak čtvrtým diskutujícím bude pan Martin Sedlák, programový ředitel ze Svazu moderní energetiky. I vás poprosím za námi na pódium. Tak sestava je kompletní, je to vaše. Dobré dopoledne ještě jednou, dobré dopoledne našim diskutujícím. V anotaci tohoto panelu, který jste už viděli, jeho název zní jedna zásadní myšlenka, a to zatímco politické cíle určují směr, technická realita přenosové soustavy určuje skutečné hranice možného. No a právě střet mezi těmito dvěma realitami, mezi tím politickým zadáním a těmi fyzikálními zákony v síti bude hlavním tématem té následující hodiny. Tak ještě jednou děkuji, že jste přišli. Jak už zaznělo na konci toho úvodního bloku, bude prostor i pro vaše otázky na konci této hodiny. Prosím, využívejte QR kódy za mnou na obrazovce, případně na vašich badgích, a případně i uveďte, na koho byste chtěli váš dotaz směřovat. Tak já začnu jednou velmi praktickou, pragmatickou otázkou. Zajímá mě odpověď vás všech a začnu, pane ministře, s vámi. Když se na odchod od uhlí podíváme tedy, jak jsem řekla, čistě bez ideologie, co je pro Českou republiku v příštích letech podle vašeho názoru tím největším rizikem? Je to cena elektřiny, je to stabilita dodávek nebo rychlost výstavby nových zdrojů? Částečně už jste to zmínil, tak co je na tom prvním místě? Cena, která není závislá jenom na České republiky, teda České republice, jedna věc. Druhá věc, stabilita sítí, protože logicky čím více bude obnovitelných zdrojů, tím více musíme předávat stabilních zdrojů nebo je udržovat v provozu, protože pak budou hrozit výpadky a to je jako obrovská výzva pro celou Evropu. A poté pochopitelně určitá míra závislosti. A teď nehovořím tedy jenom o plynu a logicky tím elektřině, hovořím tím i o pohonných hmotách. Střední Evropa je poměrně silně citlivá na dodávky z dalších zemí a z různých teritorií. A znovu říkám, my nejsme samostatný ostrov jako Česká republika, my se na to musíme dívat z toho středoevropského úhlu pohledu. Pane ministře Červený, co je pro vás tou největší překážkou, aby ten proces průmysl, ale i lidé přijali? Tak on asi problém nebude v tom, že by se společnost nějakým způsobem nechtěla přizpůsobovat novým technologiím, ale problém je v jedné věci, kterou už vlastně naznačil i pan vicepremiér ve svém úvodním slově. To znamená, tady prostě mezi lety 2012 až 2020 na území Evropské unie, obzvláště v Bruselu, prostě lidé propadli panice, propadli nějaké ideologii, začali poslouchat doslova a do písmene děti. A v tom je celý ten problém, protože my přece všeobecně víme, že jakákoliv společnost, jakákoliv ekonomie nemůže fungovat bez energie. To je prostě fakt. A my přece nikdo z nás nechce, abychom tady měli životní prostředí a celkově to prostředí, jako bylo v 19. století v Anglii, nebo já říkám, nikdo tady asi nechce dýchat vzduch, jako bylo v 80. letech na Václavském náměstí. Ale my, když prostě vezmeme jenom nějaké ideologie bez nějakých reálných studií dopadů a začneme prostě do toho v uvozovkách pumpovat peníze a zároveň ty peníze z toho trhu stahovat, tak může prostě nastat energetický a potažmo ekonomický jakoby pád. A já všem vždycky připomínám,
že základem pro to, abychom mohli být šetrní k životnímu prostředí, je to, abychom měli bohatou západní kapitalistickou společnost. Jenom ta si může dovolit mít sociální a environmentální politiku. Státy, které jsou energeticky chudé, si tohle prostě dovolit nemohou. A já proto vždycky apeluji, pojďme k té změně, používejme nové technologie, ale racionálně, nastavujme strategii i z pohledu státu racionálně a pojďme se bavit o tom, jestli i ty předchozí kroky byly všechny špatné, anebo jestli nebyly náhodou unáhlené. Protože když tyhle ty aspekty nebudeme reflektovat střízlivě, tak, jak řekl pan vicepremiér, k čemu jako pomůže k tomu, že té energie bude nedostatek. Mě docela paní předsedkyně EU vyděsila, když prohlásila, že nejlepší energie je ta, která se nespotřebuje. Tak jako z pohledu toho, že si zateplíme domovy, že podpoříme nové energetické zdroje, tak zcela určitě, ale ta myšlenka z pohledu ekonomie je strašně nebezpečná. Pokud chceme, aby nám rostlo HDP, tak musíme nacházet způsob, jak budeme vytvářet pořád dostatečné množství energie, ať je to elektřina, plyn, uhlí svým způsobem do nějaké doby zcela určitě a pak samozřejmě pohonné hmoty. To znamená, nelimitujme se nějakou ideologií, naplánujme si střízlivý, racionální plán, jak postupně budeme zlepšovat naše prostředí kolem sebe. Pane předsedo, vy kývete, zajímá mě i váš pohled, vy se na celou tu věc díváte zase trošku z jiné perspektivy, z terénu. Tak co podle vás bude tím nejpalčivějším problémem, když se potom začnou k vám připojovat tisíce nových zdrojů? Já si myslím, že to tady zaznívalo několikrát, že jsme ve prostřed energetické transformace. A ta energetická transformace je hodně komplexní, je to velká výzva. A já velice rád popisuji tu energetickou transformaci 3 D a 1 E. Jedná se o dekarbonizaci. To už tady zaznívalo, Česká republika má odpověď, jádro, obnovitelné zdroje. Je tady samozřejmě i otázka decentralizace, protože myslíme si, že to energetický systém bude více a více decentrální. A samozřejmě digitalizace, protože bez toho, aby jsme věděli, co se například v té distribuční soustavě děje každou minutu nebo dokonce každou sekundu, tak nebudeme schopni tu distribuční soustavu například adekvátně řídit. A já říkám i 4. D, což je demokratizace, protože dneska díky té decentralizace hodně výrobních zdrojů bude v rukou zákazníků a to, jak oni se budou chovat, jak oni budou přispívat do toho celkového systému, bude taky jedním z velkých výzev. A v neposlední řadě, tady souhlasím s panem ministrem, bude to hodně o té elektrifikaci. To znamená, do jaké míry se nám podaří opravdu tu elektrifikaci, ať už je to v dopravě, ať už je to v průmyslu, ať už je to například v teplárenství, jak je to bude schopné dosáhnout. Takže tyto 3 komplexy nebo 4 komplexy musí na sebe navazovat a jak ta výstavba těch energetických zdrojů, tak i té infrastruktury, tak i té elektrifikace musí jít ruka v ruce. Pane Šolci, když jste slyšel priority politiků, odpovídají podle vás technické realitě? Ano, já si myslím, že to nejkritičtější, to už tady teďka zaznělo, je tempo změn. Pakliže to tempo by bylo, dejme tomu, evoluční, tak není problém ho zvládnout. Pakliže to tempo změn urychluju na jedné straně přes systém emisních povolenek tempo dekarbonizace a na druhé straně přes masivní dotace tempo rozvoje intermitentních zdrojů, tak se dostávám do problému, protože to tempo se projevuje jednak samozřejmě v cenách elektřiny, díky více nákladům, které to tempo vyvolává a na konci dne i ta spolehlivost je nakonec zajistitelná, ale za cenu enormních nákladů a čím tyhle nůžky mezi tempem odstavování starých zdrojů a výstavbou sítí se budou rozšiřovat, tak, nebo nejenom výstavbou sítí, ale i implementací nových informačních systémů, tak tím ty náklady i na zajištění spolehlivosti budou enormně narůstat. Jenom pro připomenutí, Německo dneska více náklady na provoz soustavy a na zajištění té bezpečnosti provozu sítí, tak roční náklady se pohybují na úrovni až 3 miliardy eur, což jsou nepředstavitelné částky. Tak pane Sedláku, ještě dokončíme to kolečko i s vámi. Souhlasíte s výše zmiňovaným, nebo byste doplnil ještě nějaká rizika, nějaké výzvy, které nás čekají?
Bezesporu lze navázat na to, o čem hovořil pan vicepremiér Havlíček v rámci své úvodní řeči. On zmínil právě energetickou krizi. Odchod od uhlí určitě bude muset být v České republice zasazen do toho, že v rámci této dekády zažíváme už možná druhou energetickou krizi. Ta první byla způsobena cenami zemního plynu nebo nedostatkem zemního plynu v rámci Evropy. Ta současná je spíše spojená s ropou, ale logicky se dotýká i dodávek zemního plynu. To, aby jsme dokázali mít správný harmonogram odchodu od uhlí, tak logicky musí vycházet z daných čísel, o kterých hovořil například Pavel Scholz, aby jsme to zvládli ufinancovat. Když jsem si dělal poznámky v rámci přípravy těch okruhů, které jsme dostali, tak jsem si vlastně vzpomněl to, že právě to, co i pan Karel Havlíček zmiňoval. Do roku 2021 fungovala uhelná komise v České republice a pak ty její výsledky zůstaly viset ve vzduchu. Nikdo s nimi ty minulé 4 roky nepracoval. Je asi dobré se k ním aktuálně vrátit a zkusit zpátky využít data, která má k dispozici ČEPS v rámci MAFů, ale i analýz, které zveřejňoval právě na přelomu roku ohledně toho, jaké uhelné zdroje můžeme odstavit bez toho, aniž bychom přišli o dodávky energie v České republice a jaké jsou naopak pro Českou republiku důležité, aby jsme udrželi stabilitu soustavy. Pane ministře Havlíčku, zásadní otázka, vy jste to částečně zmiňoval v tom vašem úvodním slově, jaký plán vlády je. Moc jsem to nezmiňoval, jste mi se brali dobře, slovo. tak teď vám dám víc prostoru, právě proto se k tomu zpátky vracím. Řekněte mi k dnešnímu dni, jaký je tedy ten harmonogram, jaký je ten plán pro dobu po uhlí a nakolik je realistický, nebo jsme stále ještě v době, kdy tak trochu tápeme, co půjde po sobě? Neříkejme to jako doba po uhlí, před uhlím a tak dále. Máme nějaké zdroje. Máme zdroje stabilní, máme zdroje méně stabilní. Je jasné, že se budou rozvíjet dále obnovitelné zdroje a je jasné, že musíme jim stačit v rámci udržení stabilních zdrojů. A teď se dívejme na to, jak se budou budovat nové stabilní zdroje, například plynové zdroje a pochopitelně jaderné zdroje, ale víme všichni, že to jádro bude chvíli trvat. To prostě nedáme dřív jak 36, 37. První blok, zaplať pánbůh, teď se nám podařilo samozřejmě společnosti ČEZ a všem těm, kteří na tom pracovali, vytvořit prostředí pro prodloužení stávajících Dukovan o 20 let, to je skvělá zpráva a bude nás něco podobného čekat i v rámci Temelínu, což je dobré, ale musíme to tím jádrem samozřejmě doplnit a dokonce ne doplnit, musíme vybudovat stabilní jaderný zdroj a vlastně celou strukturu jaderných zdrojů, včetně těch malých modulárních. No a do doby, než se toto udělá, tak musíme hrát tu hru uhlí plyn. Takže dovedu si představit, že tady ještě třeba nějaké uhelné elektrárny typu Ledvic, které jsou poměrně dobré ve smyslu účinnosti, ještě třeba budou několik dalších let a nebude to žádný zásadní problém. Takže takto na to nahlížejme. Co se týká vždycky těch plánů, tak my jako vzhlížíme hodně jako k mantře ku státní energetické koncepci. Já bych ji opustil. Ne proto, že je špatná, ona je docela dobrá. Ta, která byla vypracovaná jako poslední, tak si myslím, že vůbec není špatná, ale dělejme ne takovéhle bychle každé 3-4 roky a každý rok si udělejme energetickou zprávu o stavu země a současně udělejme nějaký výhled na těch přibližně 20 let, jak to v dané chvíli vypadá. De facto to není nic jiného, než závěr z té takzvané uhelné komise, která se jenom uhelná nazývala, ale fakticky to nebylo jenom o uhlí, to bylo o celé energetice. A s ohledem na to, co se odehrává kolem nás, protože vidíte, že za poslední 4 roky jsou fatální změny, tak vždycky upravujme ten další výhled, který bude. A takhle bych to vlastně posouval každý rok, čili budujme ty zdroje a současně si upřesňujme, jak to bude vypadat. Ještě před 2 lety nikdo neměl odvahu říct, že zde budeme mít dukovanské bloky až do roku 2065, 66, 67. Ještě když jsem se s paní Drábovou o tom mluvil, říkala, vypadá to v tom lepším případě 40. léta. Nakonec je pravda, že se to dá prodloužit, což si myslím, že je důležitá zpráva. No a kdybychom si měli ukázat na to aktuálně nejslabší místo státu tedy, je to v tom pomalém povolování staveb nebo v nějaké chybějící investiční jistotě pro firmy, v tom, že nám stále chybí priorita mezi cenou elektřiny a rychlosti celé té transformace? Nejslabší místo je to, že tady máme 2 skupiny lidí, kteří do toho mluví. No, a teď to řeknu úplně natvrdo. První jsou politici, kteří tomu ale autor vůbec nerozumí a říkají to ideologicky, do dneška neví, že třeba nový jaderný zdroj neznamená změnu ceny a nedokážou si dopočítat prostě to, jaký má co vliv na to. Dobře, je to politika, popravdě řečeno je všude ve světě a je to ta politika založená částečně na ideologii, částečně na marketingu a je to takové trošku jakoby klouzání po povrchu.
Druhá skupina je taky nebezpečná, já jim říkám, to jsou hoši a dámy z mokré čtvrti, to jsou ti, kteří tady dělají desítky různých podcastů, vykládají úplně nesmysly, jak se dneska sebere a pojede do Moskvy a tam domluví levnou cenu plynu a jen on potřebuje od nás pouvoir, aby to udělal a pak se tady budeme mít skvěle, budeme se tady mít výborně. Je to úplný nesmysl, prosím vás. Nevěřte tomu, není to tak jednoduché a stačí se podívat na celý ten řetězec, kdo kupuje, kdo třeba tu ropu zpracovává, jak funguje maloobchodní síť. Nejsme v socialismu, aby jsme si tady vytvořili to, že všechno patří státu. To je naprosto nereálné, čili musíme vycházet z nějakého trhu. A jestliže já nakoupím levně plyn, ať ho nakoupím v Henryho hubu v Americe, nebo ho nakoupím v Rusku, nebo v Kataru, nebo kdekoliv jinde, tak ve finále, pokud ho nakoupím levně, tak na tom nevydělá ten konečný zákazník, ale vydělá na tom vždycky ten obchodník a ten mezičlánek, který tam je, protože cena plynu se určuje na základě denní nabídky a denní poptávky. Čili umím nakoupit levněji, to není zase takový problém. Navíc plynu je celkem dost ve světě, ale není to o tom, že se to okamžitě promítne do té ceny. Takže já říkám, odstřihněme tyhle ty dvě skupiny, které jak si se snaží vysvětlit lidem, jak je to všechno jednoduché. A držme se těch, kteří tomu rozumí. Držme se odborníků v ČEZu, když už nevěříme politikům, držme se odborníků v ČEPSu, držme se těch, co říkají prostě v privátních společnostech a snažme se dobrat nějakému rozumnému závěru. Dobrá zpráva je ta, a hrozně mě to potěšilo, když jsem byl v Německu, jednal jsem s německou ministryní hospodářství, ona je z energetiky, je to fajn dáma, paní Katarina Reiche, tak říkala, že se s respektem dívá na českou energetiku, na českou energetickou školu, že tady skutečně se nám podařilo vybudovat dobré zdroje, že tady máme špičkové firmy, které mimo jiné investují třeba v Německu, mají tam velmi dobré výsledky a česká energetická škola je dobrá. Takže máme tady zaplať pánbůh i díky minulým generacím a naštěstí díky těm, kteří stále dokázali přebouchat ty různé Horst Fuchse české energetiky, tak tady máme dobrý energetický mix, máme tady stabilní v přenosovou i distribuční soustavu. To, že se tady hádáme kolikrát a že to má své chyby, je pravda, ale ve finále si myslím, Česká republika je na tom poměrně dobře. Pane ministře, jak se ten stále silící tlak na útlum uhlí snažíte sladit s tou technickou a ekonomickou realitou u vás na ministerstvu, tak aby se z dekarbonizace nestal problém pro bezpečnost dodávek a taky cenu tedy energie? Tak já myslím, že že to bylo 7. prosince 2024, asi šokovali půlku tohoto národa, kdy jsme bod číslo 6 našeho ideového programu nazvali Uhlí není nepřítel. To znamená, já si myslím, že jsme tím poslali jako motoristé do světa, nebo minimálně na území České republiky, dostatečný signál, že z našeho pohledu nebudeme k těm věcem přistupovat ideologicky, ale ekonomicky. Protože, jak už jsem zmiňoval předtím, my nemáme zájem, aby tady v uvozovkách bylo 19. století a skrze páru a dým nebylo vidět jako na ulicích a přišli jsme o ty naše krásné české lesy kvůli kyselým dešťům. To určitě ne, ale vzpomeňme, že spousta těch elektráren je prostě odsyřených a pokud my v tento moment nenajdeme dostatečný trvalý zdroj energie, tak prostě bychom ohrozili tu infrastrukturu státu. Vemte si, že v rámci té předchozí politiky, té předchozí vlády, kdy se rozjelo neskutečné množství dotačních programů, nejenom Nová zelená úsporám, která byla přečerpaná, ale i třeba oprav dům po babičce, tak se stalo to, že ty firmy na to prostě naběhly v uvozovkách v tom volebním roce jako na Klondike, opravdu ty dotace harvestrovaly a pořizovaly i jenom například tepelná čerpadla. My dneska požadujeme u toho programu, abyste měli takzvaně renovační pás, aby to nebylo jenom, že něco vymíníte za něco, co potom ve finále nebude mít jako žádný efekt. Nám potom psali i lidé, že získali třeba dotaci na tepelné čerpadlo na chatu, která není zateplená, takže to je skvělé, takže to tepelné čerpadlo akorát potom odebírá ze sítě více elektřiny, což je taky skvělé. A já vím, že je to poměrně jako nepříjemná informace, že nám například v únoru hrozilo téměř 3krát jako ohrožení celé energetické sítě, protože jak nesvítilo dostatečně množství sluníčka, jak byla nepřekvapivě se nám vrátila zima, tak ty tepelná čerpadla čerpala víc elektřiny ze sítě v momentě, kdy jí tam tolik nebylo a 3krát jsme jí málem ohrozili. To znamená, pokud chceme přicházet na obnovitelné zdroje, pokud chceme přicházet na nové zdroje energií, tak my říkáme ze strany ministerstva,
Pojďme se o tom pobavit, ale nachystejte si ten renovační jako plán té budovy a zateplete si ji, vyměňte okna, pořiďte si vhodný energetický jakoby, ten zdroj, protože většina lidí třeba neví, že jsou tady i disparitní zóny pro tepelná čerpadla, kde se to nevyplácí. Prostě kde v vozovkách ta zóna proto není ideální. To stejné jakoby, správně nastavení těch slunečních elektráren na domě. Shodou okolností to bylo, nedávno vyšla studie z Německa, která v těch okolních státech kolem České republiky prohlásili, že vlastně ten původní plán, jak se ještě chlubili rok zpátky, že oni ty uhelné elektrárny zavřou ještě dřív než v roce 2030, dokonce dřív než v roce 2027, no tak se to otočilo, protože, jak zmiňoval i pan vicepremiér, ono postavit nový zdroj, tento konkrétně staví plynové, není úplně jednoduchá záležitost, i u nich je to samozřejmě o nějaké administraci a podobné věci, no tak nejprve řekli, no tak dobře, nebudeme to před tím rokem 27, no dobře, tak teda ne ani po roce 30 a vlastně my si ty uhelné elektrárny, některé z nich necháme v záložním systému, kdyby došlo k nějakým výpadkům, abychom je mohli rychle vlastně nějakým způsobem použít. Takže vidíme i shodou okolností, že i na té německé straně dochází k nějaké racionalizaci v této věci a stejným způsobem bychom na to měli přistupovat i my. To znamená, investujme největší část peněz samozřejmě nepřekvapivě do jádra, investujme peníze do plynových elektráren, ponechme si v nějaké množství uhelných elektráren například pro tu rezervu. Nikdy nevíte, co se může na tom trhu stát, protože bohužel, nebo bohu dík, záleží, jak se na to díváme a proto jsme to v té naší koncepci za motoristy sobě měli. Ten základní zdroj, který je na území České republiky, je právě to uhlí, které můžeme používat v těch uhelných elektrárnách. A to je v podstatě to, co my tímto pohledem se na to díváme a nastavujeme i tak tu ideu toho ministerstva životního prostředí, tak, aby to prostě nebylo jenom, že vyčerpáme z trhu emisní povolenky a dneska vidíme sami, že máme problém, spousta těch programů z předchozí vláda nastavila právě na emisní povolenky, no a nejdříve říkali, že letos vybereme na emisních povolenkách 26 miliard, následně ta předchozí vláda řekla 16 miliard, pak to teda řekli 12,6. My jsme si s paní Schillerovou udělali nový odhad, ten říkal 4,6 až 5,6. Momentálně jsme na 3,5 miliardách a očekáváme, že těch peněz vybereme bohužel ještě míň. A teď zásadní otázka. Je to v důsledku toho, že se podařilo tak skvěle dekarbonizovat naší ekonomickou společnost? No bohužel ne. Od spousty z vás energetických společností jsme se dozvěděli, že je pokles až o 40%, ale ne v důsledku, že to je skvělé dekarbonizace, ale v důsledku z toho, že spoustu firm odchází nebo to prostě zavřeli. A teď základní otázka, když naše ekonomická společnost nebude mít žádnou přidanou hodnotu, na čem ty peníze budeme jako vydělávat jako společnost? Kde bude stát brát ty daně? Jedině v případě, když ta ekonomika bude fungovat. My musíme zabezpečit ekonomický růst, bez toho nemůže fungovat žádná společnost. Pane Rusko, padlo tady už téma investiční nejistoty, tak co dnes investorům a provozovatelům, když s nimi mluvíte, nejvíc komplikuje jejich rozhodování? Možná ještě zpátky k té investiční nejistotě, protože nechci se opakovat těmi 3 D a 1 E, ale samozřejmě ten směr asi víme, jenom ta cesta jako k tomuto cíli bude hrozně klikatá a bude složitá. A v tom spočívá ta komplexnost té energetické transformace. Protože dneska je to možná o nějakém technickém rozvoji, dneska je to možná o té geopolitice, jak to tady zaznívalo. A v neposledním řadě je to možná i o tom chování těch zákazníků. Jak budou chtít sami vyrábět tu elektřinu, jak budou ji chtít jakoby co nejvíce spotřebovat, nebo jak se budou chtít aktivně účastnit toho energetického trhu. No a samozřejmě ta nestabilita je něco, nebo ta nejistota investiční je samozřejmě něco, co my v energetice nepoznáme. Já když si zastupuji tady distribuční společnost, tak my jsme vždycky fungovali v takových těch socialistických 5letkách, kdy jsme věděli 5 nebo dokonce i 10 roků dopředu, co nainvestujeme, do čeho nainvestujeme a tak dále. A tyto doby se radikálním způsobem mění. My potřebujeme větší flexibilitu v těch našich investičních záměrech a v tom, jak tu distribuční soustavu budeme řídit do budoucna. Takže je to hodně na té straně té výroby nebo toho energetického mixu, už to tady taky zaznívalo o podpoře těch zdrojů, ať už je to nějakou formou investiční podpory, nebo je nějakou formou provozní podpory, contract of difference zaznívalo tady a tak dále. V té distribuční oblasti to bude hodně o
o povolovacích procesech, protože nám trvá strašně dlouho tu infrastrukturu přizpůsobit tomu, co je zapotřebí. Takže my investujeme například, nebo investice do distribuční soustavy jsou dneska o 5 až 10 letech, z čeho 4 až 9 roků jsou povolovací procesy a ta samá výstavba trvá 1 rok nebo 2. Takže to je jeden ze zásadních změn a taky to tady bylo řečeno, ta naše infrastruktura je infrastruktura, kterou jsme stavili 10-20 roků zpátky. A před 20 roky kdo věděl, jaká bude ta decentralizace, obnovitelné zdroje, baterky, nabíjecí infrastruktura, dokonce i pro nákladáky a tak dále. Nikdo si nedovedl představit před těmi 20 lety a my teď musíme rychle díky investicím tuto infrastrukturu přizpůsobit. Takže tady potřebujeme do značné míry ty povolovací procesy urychlit a v neposlední řadě je to o nějaké investiční stabilitě nebo proinvestiční prostředí, ať už je to z pohledu regulace, ať už je to z pohledu politické podpory. Pane Šolci, jak blízko už jsme dnes situaci, kdy tempo odstavování uhelných bloků začne reálně předbíhat tu technickou realitu naší sítě? Já myslím, že už jsme právě vstoupili. Konec konců je to vidět na situaci plánovaného odstavení zdrojů společnosti Seven a toho, co jsme vlastně vydali jako stanovisko. Problém není v oblasti frekvenčních služeb. Tam si myslím, že za posledních 6 let se podařilo udělat obrovský krok kupředu a zapojit do výkonové rovnováhy a do těch služeb menší decentralizované výkony a potenciálně i stranu spotřeby. Takže tam si myslím, že jsme v zásadě na dobré cestě, jak zvládnout i rychlejší odchod od uhlí. Problém je v oblasti nefrekvenčních služeb, a to dvojí. Za prvé, ty jsou velmi úzce svázány s rozvojem sítě jako takové. To znamená, že, a ten je dán tím, co tady říkal pan Rusko, povolovací procesy, které to poměrně brzdí. A samozřejmě složitost je i v tom, že na rozdíl od frekvenčních služeb, které jsou už čtvrtstoletí samostatnou komoditou obchodovatelnou, samostatným produktem, tak nefrekvenční služby byly vždycky implicitně součástí provozu těch klasických velkých zdrojů. To znamená, že tam je to mnohem složitější, jednak je to propojené s tím budováním sítě, která má ty časové limity, jak tady zaznělo, a jednak prostě paralelně vybudovat systém, který bude zajišťovat ty nefrekvenční služby, je mnohem obtížnější písemka než ty frekvenční a trvá to podstatně déle. Takže tam se to pnutí projevuje nejvíc a kritický je prostě čas následujících zhruba 4-5 let. Tak co jsou tedy ty varovné signály, které už dnes ze soustavy ukazují, že se tady dostáváme k té hranici možného? Většinou jsou to technické ekonomické parametry. V prvé řadě je to nárůst počtu případů, kdy se napětí v uzlech přenosové soustavy dostává na horní limity bezpečnosti, které jsou dány i velmi striktně předpisy evropskými a národními a těch situací opravdu rapidně přibývá. A to je prostě objektivně monitorovatelný parametr. Druhým faktorem je nárůst nákladů na to, abychom byli nápravnými opatřeními, to znamená těmi opatřeními, které se dělají, když dojde k nějaké situaci vybočení z těch standardů, tak abychom byli schopni to dostat zpátky. To znamená, typickým případem je náklady na redispatching, což je služba, která byla v minulosti využívána poměrně málo a takřka výhradně, když došlo k nějakým mezinárodním přetokům vyšším. V tuto chvíli náklady na redispatching jsou na úrovni stovek milionů korun a budou mít tendenci prudce stoupat minimálně v tom přechodném období, než se podaří vybudovat za prvé technické prostředky a za druhé prostředky koordinace těch nefrekvenčních služeb. No a v neposlední řadě je indikátorem i to, jakým způsobem, řekněme, stabilita predikcí.
Čím dál tím více nebo čím dál tím častěji je zjevné, že predikce, to znamená příprava provozu na následující den, se výrazně liší od predikce na 4 hodiny dopředu a ta se výrazně liší od reálu. Prostě ta dynamika těch změn na trhu je tak obrovská oproti situaci před 5 lety. Pane Sedláku, slyšeli jsme ty technické obavy, tak pojďme na to zase z té vaší stránky. Ta vaše vize mě zajímá, jak velkou část toho prázdného místa po uhlí můžou podle vás pokrýt ta moderní řešení, soláry, baterie, chytré řízení spotřeby a tak dále. Já zkusím tu odpověď vzít od Baltu přes Dunaj do Prahy. Když se podíváme třeba na zkušenosti právě v tom středoevropském prostoru, jakým způsobem k postupné náhradě uhlí přistoupilo Polsko. Polsko má od minulého roku poměrně dobře propracovaný klimaticko-energetický plán, který vede k tomu, že k roku 2035 by Polsko chtělo minimalizovat podíl hnědého uhlí v rámci své elektroenergetiky, ale časem do roku 2040 i v rámci teplárenství. A ten klíč je podobně tak, jak o tom hovořil pan Karel Havlíček. Je to kombinace obnovitelných zdrojů, úspor energie, ale také jaderné energetiky. Ty lokality, které Polsko začíná využívat nebo plánovat pro jadernou energetiku, zase začínají postupně konkretizovat. Uvidíme, protože Polsko nemá žádnou zkušenost na rozdíl od Česka s jádrem, nakolik se jim tuto osu jejich budoucí nízkouhlíkové energetiky podaří opravdu zhmotnit, ale ukazuje to, že právě polská energetika se může nebo chce zbavit uhlí do budoucna a současně to má spojeno se svým vlastním ekonomickým růstem. Právě snižování nákladů pro domácnosti podle právě toho polského klimatického plánu by mohlo snížit se o nějakých 18% do roku 2035. Když se podíváme do Maďarska, tak tam zase vidíme jinou zkušenost s proměnou energetiky. Orbán poměrně hodně začal rozvíjet solární energetiku. Polsko má dokonce jeden z nejvyšších podílů solární energetiky v rámci Evropy, zhruba kolem 25% na energetickém mixu, ale zapomněl na ty další zdroje. Pavel Scholz by asi z 25 podíly solární energetiky v síti nebyl šťastný, podobně tak předpokládám kolegové z EGDčka. Je důležité k té fotovoltaice přidávat další zdroje, které to pomohou ustát. Akumulace energie a budoucí polský premiér k tomu chce rozvíjet i větrnou energetiku, dohnat to. A pojďme konečně do Prahy. Jaké zdroje bychom mohli urychlovat? Je to právě větrná energetika, která nám v rámci českého energetického mixu zatím chybí. Vládě děkujeme za představení těch oblastí pro akceleraci. Vypadá to, že některé obce ten váš plán podpoří, aspoň podle toho, jak jsme s nimi mluvili. Možná jsou trochu překvapení z toho, kolik megawatů je tam naplánováno, takže tam asi proběhne nějaká výměna mezi vaším ministerstvem a právě těmi danými obcemi k optimalizaci. Ale aby jsme to, ptala jste se právě na to, jaké kroky bychom měli udělat. Já bych možná upozornil na ještě jednu skupinu, která tady v České republice je. Pan Havlíček hovořil o určitých proudech, které se snaží ovlivňovat energetiku. V těch obcích jsou to i bohužel aktuálně lidé, kteří pomocí neúplně validních informací právě naplnění toho akceleračního balíčku ohrožují. Myslím si, že tady by bylo dobré právě na tuhle diskuzi reagovat tak, aby právě ty starostové, kteří chtějí nebo mají zájem o využití větrné energetiky, aby tu situaci s podporou státu mohli zvládnout a pomoci státu právě ty akcelerační oblasti naplnit. A pak v neposlední řadě je to samozřejmě uvolnění stavebních předpisů nebo urychlení stavebních předpisů. Tady určitě podpořím kolegy, kteří hovořili o tom, že je potřeba zrychlit budování sítí. Myslím si, že se všichni těšíme právě v téhle oblasti na stavební zákon, který věřím, že v příštím měsíci už doputuje do druhého čtení a právě budování sítí i v elektroenergetice by mohlo urychlit. Tak pojďme na dotazy. Já jsem slibovala, že na ně přijde prostor, tak teď je ten čas. Podíváme se tady do aplikace Slido. My jsme tam měli anketu s názvem Co je největší výzva současné tuzemské energetiky a nejpodporovanějším slovem bylo zestátnění ČEZ. Co si o tom myslíte? Zní otázka. Kdo se toho ujme? Pane ministře? No tak víte, že o tom nemůžu moc mluvit, ale
Protože je to samozřejmě cenotvorná informace a já jakýkoliv slovo nebo větu, kterou řeknu, tak okamžitě má vliv a to my nechceme. Já spíš řeknu, proč jsme dali do prohlášení hospodářské strategie, samozřejmě ve vládním prohlášení, že chceme získat kontrolu nad výrobou společnosti ČEZ a jenom deklaruji, že to splníme, už na tom pracujeme. Já jsem tady v úvodu řekl, že se zásadně změnilo energetické prostředí a že v zásadě dneska nevybudujete prakticky žádný velký, ale skoro řekl bych i dneska už i střední zdroj bez té státní podpory. Velké jádro musíte mít kontrakt for difference, jinými slovy garantujete výkupní cenu. Navíc ten stát půjčuje ty peníze společnosti, která investuje. A společnost, která investuje, není ČEZ, tak jak známe. To je dceřiná společnost, ale ve které má stát 80% podíl a de facto všechna ovládací práva. Když to hodně zjednoduším, tak investor do jádra není už dneska ČEZ, ale je de facto stát se vším všude. To je jedna věc. Když chceme budovat plynové zdroje, neuděláte to bez mechanismu ala kapacitní mechanismy. Jinými slovy, opět ten stát garantuje nějakým způsobem to, že ten investor nepřijde na buben. Za další, když se podíváte dneska na uhlí, tak prodloužit nějakou elektrárnu za předpokladu, že ten investor řekne, že se mu to už nevyplácí, že ten spread mu nejde, tak de facto nezbývá nic jiného, než že to na sebe převezme ten stát a nějakým mechanismem, nechci chodit do detailu, vlastně udrží to uhlí třeba ještě 3, 4, 5 let u provozu. No, když se podíváme na třeba v obnovitelné zdroje, tak de facto vítr se dneska dělá přes aukce, čili opět je to nějaká vlastně kontrahovaná cena do budoucnosti a ten stát to na sebe přebírá. A můžu jít dál a dál. Já tím vlastně nebavím se o podpoře, která je v rámci obnovitelných zdrojů. A dokonce ještě řeknu příklad. Vemte si, že třeba ČEZ, a vracím se k tomu, když jsme byli v těch Spojených státech, jednáme o nákupu toho LNG, včetně vlastně zprocesování přes všechny terminály, dejme tomu 15letý kontrakt, kterým bychom spárovali to, že vlastně už v současné době na terminálech v Evropě je zarezervována kapacita pro vlastně LNG, ale nemáme to na té druhé straně pozichrované. Ale co tím vlastně říkám? Dneska nakoupíme za nějakou cenu třeba na 15 let to LNG, ať už je to z Ameriky nebo z Kataru nebo odkud jinak, tak v tu chvíli já si vlastně fixuju tu cenu, která dneska může vypadat zajímavě. Ale co nastane za 5, za 7 let, když ta cena bude výrazně levnější? Nevíme, co na tom trhu bude. No bude tam nějaký gap. A kdo ponese to riziko? No samozřejmě, že ten ČEZ přijde a řekne státe, když teda chceš tu energetickou bezpečnost a chceš mít ten plyn z diversifikovaných zdrojů, tak mi ale doplať ten rozdíl, který tam je, protože ten ČEZ samozřejmě to bude obchodovat na trhu za normální cenu, nemůže to obchodovat za cenu vyšší, to nikdo nekoupí. Můžete říct, že když to bude dražší, tak na tom se vyděláváme, v tom máte pravdu. Co tím vlastně říkám teď? Že de facto ta role toho státu nebo států v energetice je fatálně odlišná od toho, co byla ještě v době, kdy jsem byl naposledy ministrem. Naprosto odlišná. To znamená, je to silně regulované prostředí. A já se logicky ptám, proč by měl mít v té společnosti ČEZ dneska tady ten minoritní akcionář třeba 30% podíl, když nenese žádná rizika. Nebo neříkám žádná, ale se zásadním způsobem snižují jeho rizika. Ten stát, když toto bude mít, no tak logicky získává aktivum, to aktivum má hodnotu, má manévrovací prostor pro budování dalších zdrojů, které stejně dneska buduje s tou absolutní zárukou a stejně tak, kdyby došlo k nějakému průšvihu, tak má alespoň nějaký drobný manévrovací prostor pro úpravu cen, což s těmi minoritáři samozřejmě nemá. To není ten hlavní záměr. Takže má aktiva, která když bude dobře spravovat, tak mu půjdou nahoru a pak si porovnám jednu jedinou věc a to je vlastně cena akcie, která se bude zhodnocovat vůči úrokové sazbě, za kterou si ty peníze půjčím, anebo je tam dám a mají nějakou hodnotu. Tak já se snažím vysvětlovat, proč se ta role státu mění. A když mi někdo řekne, že ti minoritní akcionáři tomu dávají ten drive a tak dále, to byla pravda a já ani nekritizuju tu minulost. No, já jenom tvrdím, že ta situace se zásadním způsobem změnila a viděli jsme to krásně v té době energetické krize a popravdě vidíme to i dnes. Pavel Šolcký, vy chcete něco dodat k tomuto tématu zestátnění ČEZ? Pojďme stručně. Nějaký váš názor? Zajímá mě. Takhle, z pohledu provozovatele přenosové soustavy to není kardinální otázka. Ty vztahy při provozu soustavy jsou dány zejména legislativou, nebo v zásadě legislativou, a tam se bude ČEZ jako vlastněný státem chovat pravděpodobně stejně. Ten klíč tkví opravdu v tom, jaké nástroje má dneska stát, aby mohl realizovat nějakou dlouhodobou energetickou politiku. A tam je ten největší gap, protože odpovědnost státu za dlouhodobou bezpečnost dodávek a fungování energetiky je jasná.
jasná, je prostě vyplývá i z evropských předpisů. Ale ty nástroje, které doopravdy stát má, tak je jich čím dál tím míň a jsou čím dál tím omezenější právě legislativou Evropské unie. Takže pokud toto přispěje k tomu, aby bylo možné realizovat nějaké věci, které jsou prostě z dlouhodobého pohledu v zájmu státu, tak to asi dává smysl. Je tady ještě jedna poznámka a otázka zároveň. Páni ministři, je vtipné, že na konferenci o budoucnosti energetiky mluvíte o uhlí. Když už demonizujete zelenou ideologii, není uhlí náhodou též ideologie? Tak pane ministře Červený. Já si myslím, že to řekl velmi pěkně pan vicepremiér Havlíček, že pojďme se bavit o tom, jaké máme pevné zdroje a ty pojďme nějakým způsobem zabezpečit a samozřejmě nikdo tady, jako z mé strany, jako jsem to nikdy nedemonizoval, já jsem pouze řekl, a to si myslím, a zatím se stojím, že, a to tady s koncům řekli někteří kolegové, že to má být evoluce, nemá to být revoluce. To je zásadní rozdíl. Když všechno prostě budeme hnát nějakou ideologií, která nás požene do nějakého kouta, tak je to zbytečné. Já samozřejmě chápu, že pokud v tom biznesu momentálně jedete, tak se vám to nelíbí, že to říkám, já tomu rozumím, kdybych byl na vašem místě, tak ten vzkaz taky napíši, ale my nejsme proti vyložení jako OZE, to jsme nikdy nebyli, my jenom říkáme, že to všechno musí být v nějakém harmonogramu, který ta společnost prostě nějakým způsobem ustojí, a nedávat si prostě jenom nějaké zelené cíle, které prostě nejsou realizovatelné. Vemte si, že ta nálada se skutečně mění ve společnosti a není to jenom tady v České republice, není to jenom V4. Prostě se o tom začíná dosilně mluvit v Německu, v dalších zemích a prostě já si domnívám, že milníky mají být neplnitelné. Celá státní správa prošla vzdělávání v oblasti smart, samozřejmě korporátní svět už to zná dávno a mně se teda nezdá, že tam ten smart byl teda použit, ať už v těch ideologiích, v těch politikách, té transformaci. Prostě pojďme postupnými kroky přecházet tak, aby to pro tu společnost bylo energeticky udržitelné. To je celé. A samozřejmě snižujme i tu energetickou závislost, to znamená, mějme ekologičtější vytápění, mějme ekologičtější budovy, mějme ekologičtější dopravu, to se s tím jako nevylučuje, ale pojďme to dělat normálním způsobem. Vemte si například, že když jsem se bavil s automobilovým průmyslem, tak když si vezmete stáří vozového parku, a teď nejenom to průměrně těch 16 let v České republice, bohužel jsou lokality, kde mají dokonce i starší vozidla, tak kdyby si za normální peníze mohli koupit motor nebo auto s motorem, který splňuje Euro 5, někdy dejme i Euro 6, tak jim to vlastně finančně vychází přívětivě a my bychom právě snížili tu uhlíkovou stopu automotivu jako těch starších vozidel v České republice až o 40%. Takže si pokládejme otázky, proč to nedělat racionálně, ne každý si prostě může dovolit elektrovozidlo, i když je v uvozovkách v některých případech dotované a dotace jako takové prostě ten trh pokřivují i v té zelené ideologii. Vemte si skandinávské země. V momentě, kdy jedna z těch zemí zrušila dotaci na elektromobilitu, tak klesly prodeje o 92%. Takže otázka zní, kupoval si ten zákazník to vozidlo protože tomu produktu věřil a chtěl ho, nebo protože měl dumpingovanou cenu? A kde se ta dumpingovaná cena vzala? No z nějakých peněz, které stát vybral. Takže někdo přispěl druhému na vozidlo. To je socialismus. Takže ano, podporujme sociální cítění ve společnosti, podporujme environmentální cítění, podporujme tyto politiky, ale udržitelně, tak ať to nedopadne jako v socialismu. Pane ministře, je tady ještě jedna otázka na vás a vy budete rád. Proč se více neusiluje o výstavbu větrných elektráren, když se experti shodují, že tento zdroj naší energie, naše energetika potřebuje? Ptá se Ondřej. A my asi. Ano. My začínáme z konce. Musíme začít, chceme-li vybudovat energetický mix od zdrojů, které jsou dneska těmi nejpodstatnějšími. 40% tepláren jede na uhlí. Tady trošku zapomínáme na to, že energetika není jenom tady jaksi elektřina, ale je to i o teplárenství. Když se podíváme potom dál na energetický mix, tak se vždycky různě díváme, samozřejmě se jedná o vytápění, tady se jedná o elektřinu a tak dále, tak vidíme, že je to založené na jádru, tomu se věnujeme se transformaci na plyn, z uhlí na plyn, to jsou naprosto zásadní tady, tudíž jdeme od desítky procent. Samozřejmě obnovitelné zdroje. Já jsem rozuměl tomu, co se ptal ten tazatel, že se mu nelíbí, a mně se taky nelíbí, když se z toho dělá ideologie, ale samotný zdroj obnovitelný, ani uhlí, není ideologie, to je prostě zdroj, nic jiného.
prostý energetický zdroj a bavme se o tom, v jakém mixu ho máme mít a v jakém čase to bude přicházet. Ideologii z toho udělali ti, kteří vlastně si to nějakým způsobem přivlastnili a dali tomu nějaký finanční rámec. Ten finanční rámec je o tom, že odebírám jednomu, připustme ten, kdo dělá to uhlí, anebo říkejme ten průmysl, a ty peníze dávám tomu, kdo buduje ty zdroje nové. A celá ta diskuze je o tom, jestli ta míra toho zdanění jednoho, to je ta emisní povolenka, a dar tomu druhému, protože to není nic jiného, než mu něco daruji, byť je to v nějaké soutěži, jestli je adekvátní nebo není. A já jedině říkám, že to není dnes adekvátní, že se vymkla spod kontroly ta emisní povolenka, která je zásadně dražší než v ostatních regionech a v důsledku toho nám odchází ten tradiční průmysl, to není zdaleka jenom na uhlí, ale tradiční průmysl nám odchází do Spojených států, do Číny a tak dále, klesá nám tady výkonnost a nebudeme mít za chvíli peníze na to, abychom odfinancovali ty nové technologie. A pak se věnujeme samozřejmě i těm zdrojům, které jsou relativně malé, ale mají nějaký smysl. Vítr nezabíjejme. Vítr má dneska 1%, nenalhávejme se, že to bude zásadní zdroj pro Českou republiku, nebude, je to z celé řady důvodů, mimo jiné i díky poloze České republiky. Zcela zbytečně se demonizují ty akcelerační zóny. Prosím, akcelerační zóna neznamená, že někdo vybuduje tam větrník. Navíc to není jenom o větrnících, je to i o fotovoltaice. Ale akcelerační zóna je jenom to, že to případnému investorovi umožní rychlejší a jednodušší výstavbu. To je zásadní věc. Jinak i dnes bez akcelerační zóny si investor může rozhodnout, jestli bude budovat větrník tam či onde. Celá ta diskuze je o tom, do jaké míry se k tomu má vyjadřovat ten místní obyvatel, to znamená ten region. A tady já říkám, ať je to férové. Pokud to nebudou chtít ty místní, neměli bychom to tlačit pod tlakem, že to být musí. Můžete mi argumentovat tím, že máme i jiné strategické stavby na státní úrovni, jako jsou třeba železnice, jako jsou třeba dálnice, jako jsou elektrárny a tak dále, kde se v zásadě nikdo nikoho moc neptá a jede se v tom zrychleném řízení, protože to je strategický zájem státu. Já se jenom logicky ptám, jestli větrník je strategický zájem státu. A já říkám, je to regulérní zdroj, ale není to strategický zájem státu. To znamená, jsme v situaci, kdybych to nedával pod tlakem, ale pokud se daný region shodne na tom, že tam chce mít své větrníky, tak proč bychom mu to v tom měli bránit? Takže nedemonizujme je a nevytvářejme si iluzi, že nám tady větrníky zachrání energetický mix. Mimo jiné málo kdo to ví, ale třeba bioplinky. Bioplinky mají 2% toho podílu na energetickém mixu, mají dvojnásobný, co mají větrníky. Pane ministře Červený, tady ještě otázka na vás a vracíme se k emisním povolenkám, které teď pan Havlíček zmiňoval. Dotaz zní, opravdu je pád příjmů z povolenek cirka o 2/3 versus plán způsoben odchodem firem? To se jeví jako nemožné podle tazatele. Já jsem neřekl, že ten pád je pouze způsoben tím odchodem, ale ten odchod se na tom samozřejmě spolu podílí. Další věcí je, že, jak už to tady zmínil pan vicepremiér Havlíček, a o to se vlastně snažíme my jako Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo průmyslu a obchodu společně s panem předsedou vlády, snažíme se nějakým způsobem narovnat ten prodej těch emisních povolenek. Já když jsem byl v Bruselu, mluvil jsem přímo s paní nejvyšší pro Enviro, tak když jsme spolu diskutovali vůbec nějakým způsobem, jak to teď probíhá, tak když jsem potom měl večer, byla tam konference k tomu tématu a já jsem se potom bavil s jejím zástupcem, tak on vlastně řekl, že to, že ty emisní povolenky jsou nyní drahé, mezi těmi 70 až 90 euro v tom únoru, že to teďka nějakým způsobem klesá, protože na to vyvíjíme i politický tlak, tak řekl, že to je vlastně správně, že to je vlastně příležitost. A já jsem se ho zeptal, jestli je to stále příležitost i za podmínky, kdy ta stejná emisní povolenka potom na území Spojených států, kde, já už to říkám po několikáté, Kalifornie, nejdražší emisní povolenka stojí 22 euro, Čína pro vlastní interní trh stojí 11 euro a asijské země třetího světa stojí 3 až 6 euro. A on mi na to ten pán odpověděl, víte, oni ještě nevnímají tu příležitost, ale oni ji pochopí. A až tomu dostanou se jako my, tak ji taky budou mít takhle vysoko. Na to už nemělo cenu reagovat, abych člověku vysvětlil, že země třetího světa zaměstnává lidi průměrně za $1,50 na den, takže asi nebudou mít 92 euro na emisní povolenku. To je prostě nesmyslné. A to stejné. Proč jsme dospěli k té ceně? No, protože mezi lety 2012 až 2020 si Evropská komise posunula v tom, že chtěla zvednout ceny těch emisních povolenek a udělala z toho normální finanční komoditu. No a pro boha, to je výhra v kasínu.
Prostě ta emisní povolenka je potřeba, když si ji koupíte, no tak prostě vyhrajete. A my víme, že se i dneska přeobchodovávají na tom trhu emisních povolenky, které byly původně nakoupeny za nějakých 10-20 euro. Skupovaly je nepřekvapivě německé penzijní fondy, jsou to jedny z největších investorů. To není žádné tmářství od někam z východu. To jsou data, které si můžete normálně dohledat na portálu Evropské unie. To jsou data, které jsou ze statistik. Eurobarometr a podobně, Eurostat a podobně. To znamená, tam si můžete přečíst, kdo nejčastěji překupuje ten druh emisní povolenky, jaký prodává. A já se ptám, jak je to možné. Spousta států kolem nás, které neobchodují na našem trhu, jakoby v kontextu, že to jsou jako jiné země, tak má nastaveno si producent CO2, můžeš si koupit emisní povolenku, můžeš prodat emisní povolenku, nejsi producentem, nepodílíš se na tom, nemáš na to právo. A to je ten základ. Tady prostě to úplně ustřelilo. A když jsem mu tohle zmínil, bavil jsem se o tom i s paní komisařkou, tak mi na to odpověděli, no víte, ale my jsme potřebovali finanční jako mechanismy na to, aby jsme to mohli prodávat za lepší ceny. Takže jsme se rozhodli, že to takhle prostě musíme udělat. Je asi pravda, že s tím teďka začíná být trochu problém. No tak trochu problém. Tak my dneska vidíme, že kolik to prostě stojí a někdo nám tady jako tvrdí do budoucna, nebojte se, v případě ETS 2 se to nestane. No tak my vidíme, že se to může stát a pak bychom opravdu ten trh zasáhli jako neskutečně vysokou uhlíkovou daní a to je přece zbytečné. My ty emisní povolenky z okolností, vy to tady asi z vás většina ví, to není výmysl Evropské unie, to s tím přišly Spojené státy, koncept vznikal v 70. let a zaváděl se v průběhu 80. let, aby opravdu posunuli tu věc, ale mělo to nějaké rácio a my se dneska opravdu musíme pokusit a vypadá to, že se nám to podaří najít mechanismy a zatlačit Evropskou unii k tomu, aby ETS 1 stlačila na tu původně plánovanou cenu, to znamená pro toto období to mělo být mezi 30, maximálně 35 euro za jednu emisní povolenku. Dneska se nám to daří, tak jak to i říká pan vicepremiér Havlíček například na České televizi v rámci otázek Václava Moravce, tím, že na to vytváříme prostě společně politický tlak. A už ho nevytváříme jenom my. A tady je zajímavá jedna věc. Evropská komise si toho všimla a začíná obcházet ty jednotlivé partnery po jednom a snaží se s ním začít vyjednávat po jednom. A my říkáme ne, tady budeme jednoznačně jednat jako síla v podobě několika států, kterým se podařilo znovu otevřít to téma ETS 1 a budeme tlačit na mechanismy k tomu, abychom je vrátili tam, kam prostě mají být. Jinak to prostě ohrožuje ekonomiku a fungování celé naší jakoby společnosti. Ano, jsou státy, kterým to vyhovuje, které mají ten energetický mix nastavený jiným principem, já to chápu, ale asi není normální, aby jsme my na tom, že používáme energetické zdroje, pomáhali německým penzijním fondům. Já přeju Němcům, ať se jim daří, ať produkují HDP, ať mají penzijní fondy, ale myslím si, že bychom to neměli platit my. Teď jsem zpozornil, jste říkal v otázkách Václava Moravce. Už není ten pořad, ne? V nedělní debatě, Jo, myslel pan jste ministr. v zemi, kde zítra znamená ještě včera. Pojďme se tedy přesunout do závěrečné části naší debaty. Máme posledních 6 minut. Prosím o závěrečné slovo a položím otázku na vás všechny. Jedna konkrétní věc, kterou by Česká republika měla nebo musí udělat během příštích 2 let, aby odchod od uhlí zvládla bez otřesu. Pane Sedláku, začněme u vás, prosím. To úplně není jednoduchá otázka. Jedna věc to určitě nebude a myslím si, že se asi ji nenajde nikdo z těchto řečníků a nezávidím to politikům. Ono to není o jednom řešení. Těch řešení musí být komplex. My jsme se dneska třeba nebavili ani o společné výrobě elektřiny a tepla, která je klíčová pro teplárenství a jeho dekarbonizaci. Ještě navíc je to dobrá část v rámci podpory české ekonomiky, protože tady máme firmy, které vyrábí kogenerační jednotky a je to také realistický plán pro rozvoj obnovitelných zdrojů, tak aby jsme dokázali opravdu využít potenciál solární a větrné energetiky, které do budoucna jsou tím zdrojem, jež pomáhá posilovat konkurenceschopnost jednotlivých států v Evropě. Vidíme to u těch států, který ten podíl mají vyšší a omlouvám se, fakt to není jedna věc. Je to také agregace, akumulace a flexibilita, která nám pomáhá dobře pracovat právě s těmito proměnnými zdroji a potom další nízkouhlíková řešení, která přijdou v příštím desetiletí. Pane Šolci, prosím. Za mě je to poměrně jednoduché. Rychle nastartovat kapacitní mechanismy, které povedou k výstavbě plynových zdrojů a do té doby udržet v provozu minimální rozsah uhelné energetiky, který je nezbytný pro zajištění fungování energetické soustavy. Pane Rusko. Já si myslím, že je to o té implementaci té energetické transformace, tak pojďme už pomalu jakoby dělat ty věci a nediskutujme neustále, jestli doleva, doprava, dopředu, dozadu, ale pojďme tím směrem.
Udržitelně, to znamená naplánovat si reálné cíle, které můžeme v čase dosáhnout tak, abychom neohrozili energetickou síť, energetickou bezpečnost a tudíž průmysl, tudíž celou společnost. Když tohle uděláme, pak nebude žádný problém a dosáhneme postupem času i k tomu, že těch zdrojů, které budou v uvozovkách ty čisté, tady budeme mít víc, ale nebudou tady ty neskutečné to vykolisovávání toho trhu. To je celé. Tak pane ministře, máte krásné 3 minuty na závěr. Ukončíte nebo zakončete tu Já dnešní jsem slíbil, debatu. že to zkrátíme tady, protože Teď máte v prostor. tom úvodu jsem mluvil o něco déle, a tady všechno bylo řečeno. Musíme si udržet stabilní energetický mix, bude-li ustupovat jeden stabilní zdroj, musíme ho nahrazovat dalším. Pokud nebude nahrazen, nemůžeme od něj ustoupit. Tam si to je snad jednoduché. Je jasné, že ta budoucnost bude zejména na jaderných zdrojích a zejména na obnovitelných zdrojích, musí být v rozumném opět rozpoložení. To všechno musí jít ruku v ruce s tím, abychom udrželi stabilitu přenosové soustavy a distribuční soustavy, a to jak s ohledem na celkovou bilanci, tak s ohledem na stabilitu v jednotlivých regionech. O tom se tolik nehovoří, abychom předcházeli případným výpadkům. A stále to musíme umět vyhodnocovat všechno z úhlu pohledu cen a cenové politiky, z úhlu pohledu dostupnosti, z úhlu pohledu nějaké diverzifikace zdrojů a dívat se, abychom ty zdroje nakupovali z různých míst a tak, abychom byli pokud možno, když už jsme závislí na tom dovozu, tak abychom byli alespoň závislí o něco méně ve smyslu toho, že bude ten dovoz diverzifikovaný. Uchovejme si zdravý rozum, protože to je zcela zásadní, a nenechme ty dvě skupiny, které jsem tady zmínil, které já považuji za stejně nebezpečné. Jedna je ta politická elita, která neví, o čem mluví, nebo cíleně lže, a druhá je ta takzvaná skupina z té mokré čtvrti, která vykládá nesmysly, jak to všechno vyřeší. Tyhle ty opravdu se snažíme eliminovat a věřme těm, kteří zde vybudovali skvělý energetický mix, který dělají české energetice fakt, a stojím si za tím, dobrou vizitku ve světě. Tak to byla tečka za tímto hodinovým panelem. Já děkuji moc řečníkům, děkujeme i vám za dotazy.